Chci vám ukázat úpravu na mý babetě 225. Už mě vadilo z kopečka jezdit na plný plyn, tak jsem si tam udělal volnoběžku. Je to skrytý pod rozetou. Zadní kolo jsem použil z Pionýra, abych dostal brzdový buben na druhou stranu a taky, aby to lepší brzdilo. Tady jsme to ukazovali. A teď vám ukážu, jak to funguje za jízdy.